Dobrý den, vážení televizní diváci. Jsou tady první dačické zprávy v měsíci srpnu a já mám radost, že se s vámi můžu opět setkat při jejich sledování. Vítejte u obrazovek. Po celý měsíc nebude fungovat obřadní síň dačického úřadu. K 1. srpnu zde odstartovaly komplexní rekonstrukce. Za cirka 500 000 korun se hlavní síň i sousední přípravná místnost dočkají modernějšího designu. Obřadní síň na starém zámku v Dačicích je od 1. srpna zavřená. Důvodem je zásadní proměna, kterou slavnostní místo prochází. Jsme se rozhodli po desítkách let, kdy vybavení a i vzhled už byl zastaralý zhruba ze 70. let minulého století, že obnovíme tuto obřadní síň tak, aby byl o ní větší zájem ze strany snoubenců a těch, kteří chtějí vstoupit do svazku manželského. Právě snoubenci na Dačicku upřednostňují pro svatby spíše jiná místa, třeba zámek, anebo si vybírají obřady ve volné přírodě. Síň starého zámku svatebčanům ponovu nabídne zázemí s moderním designem. Představa byla opravdu zmodernizovat, aby byl poplatný době, nicméně použili jsme i historické prvky, které tam byly, to znamená sochy nebo patu věže, která tam zůstala, bude využita jako stůl. Komplexní rekonstrukce vyjdou městskou kasu na 500 000 korun. Novou podobu nedostane jenom vlastní obřadní síň, ale také sousední místnost. První místnost, kde je přípravná, tak tam bude vyměněn v podstatě hlavně nábytek a přidáno zrcadlo pro nevěstu, posunuta socha a nová výzdoba. Obřadní síň v Dačicích začne v nové podobě fungovat od začátku září. Mimo svateb slouží místo i k dalším slavnostním okamžikům. Vítají se zde nově narozené děti, anebo se tu za nejrůznější zásluhy oceňují občané. V průběhu rekonstrukcí poslouží svatbám a dalším událostem kulturní dům Beseda. V případě menších obřadů si snoubenci můžou říct svoje ano ještě v sále pro radní. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Město Dačice společně se sousední obcí Hříšice zainvestují do opravy cesty, která spojuje Malý Pěčín právě s Hříšicemi. Investice byla naplánována od začátku srpna do konce září. Vlastní práce ale započnou až po vyřízení objízdné trasy. Malý Pěčín a nedalekou obec Hříšice spojuje cesta, která toho má skutečně dost za sebou a právě proto ji v dohledné době čeká oprava. Bude odfrezovaná část komunikace, tím provedena vyrovnávka, následně bude proveden postřik spojovací a recyklát a vrchní kryt z asfaltobetonu, recyklát, který bude použit dodalo zemědělské družstvo Hříšice. Protože silnice vede přes katastry Hříšic a Dačic, budou obě města opravu financovat společně. Celkové náklady na tuto akci jsou ve výši 2 400 000 korun, včetně DPH, s tím, že podíl na město Dačice je ve výši 1 145 000 korun, včetně DPH. Silnice dostane nový povrch po celé svojí délce. Celkem se opraví více než 3 kilometry cesty. Tato oprava si vyvolá celokovou uzavírku této komunikace. Objízdná trasa bude vedena po komunikaci číslo 407, která vede z Dačic do Nové Říše. V současné době se vyřizuje objízdná trasa. Vlastní oprava cesty pak připadne na měsíc září, během kterého by mělo být také vše hotovo. Z Malého Pěčína Ondřej Alexandr, Kronika. Také letos rozšíří dačická nemocnice své vybavení o další přístroje, a to díky nadačnímu fondu, do kterého přispívají okolní obce částky podle počtu vlastních obyvatel. Na podporu nemocnice přispělo do fondu i samotné město Dačice. Do nadačního fondu nemocnice Dačice přispívá každý rok několik desítek obcí, a to částkou, která se odvíjí podle počtu jejich obyvatel. Přímo město Dačice pro rok 2016 nemocnici poskytne 37 000 korun. Výši částky odsouhlasili dačičtí zastupitelé na svém posledním setkání. Všechny peníze, které fond letos nashromáždí, pomohou zakoupit nový rehabilitační pohybový přístroj. Ten bude pomáhat lidem po mrtvicích, úrazech a náročných operacích, zkrátka všem pacientům, kteří ztratili mobilitu. Díky nadačnímu fondu může dačická nemocnice každý rok pořídit nějaký nový přístroj. Třeba loni se koupil ambulantní holter, což je zařízení, které při běžném domácím fungování sleduje pacientů v tlak a činnost srdce, a nemocnice zakoupila ještě další přístroj, který z krve zjišťuje, jestli za infekcí stojí virus anebo bakterie. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Tradiční sympozium starých řemesel Dačická řežba nechybí ani letos na programu srpnových akcí v Dačicích. Od 15. do 19. srpna bude pod Lipkami k vidění řezbářské, kovářské, ale i keramické umění. A na letošní ročník je připravena i jedna novinka.
Chtěla bych pozvat naše dačické i návštěvníky letních prázdnin na osmiroční dačické řežby. Začínáme v pondělí 15. srpna a končit budeme 20. srpna v sobotu vernisáží. 5 dnů od pondělí do pátku nám budou autoři předvádět svoji tvorbu. Máme pozvaných 8 řezbářů, představí se opět kovář, bude tam tvoření z keramiky a jakoby novinku nebo úplně první účast nám potvrdili manželé Pecháčkovi, přičemž Jaroslav Pecháček je známý jako rekordman v rychlořežbě a své umění nám předvede jak v pátek, tak v sobotu při vernisáži na samostatných vstupech. Ještě bych sem chtěla pozvat všechny, kdo mají rádi pohodu a dobrou zábavu, protože jako tradičně zachováváme hudební večery a to od úterý do pátku, kde se nám představí průběžně 4 kapely. Fanoušci dechové hudby by si neměli nechat ujít další pokračování festivalu Fukovy Dačice. 2. sobotu v srpnu v areálu pod Kaštany vystoupí místní i přespolní skupiny. Já zvu všechny příznivce dechové hudby 13. srpna do letního areálu pod Kaštany na tradiční festival dechových hudeb Fukovy Dačice. Letošním ročníku se nám představí telská dechovka, která má nové CDčko a hraje spoustu skladeb z pera Vladimíra Fuky. Po nich nastoupí mladá dechovka hudba z Marzu Revival s kapelníkem Hinkem Vohoskou, kteří mají také v repertoáru skladby od Vladimíra Fuky a zakončí to absolutní mistr dechových hudeb evropský kapela Straňanka, která tady ještě v Dačicích nebyla a určitě to bude skvělý poslech. Předprodej jsme ji zahájili, vstupné v předprodeji je za 100 korun, sleva na senior pas 10% platí, k vyzvednutí na infocentru a na místě bude vstupné 130 korun. Občerstvení je zajištěno a doufám, že nám vyjde počasí. Knihovna v Dačicích se snaží neustále zlepšovat nabídku svých služeb. Přes léto zve k posezení do nového prostředí venkovní čítárny. Spravuje také efektivní internetové stránky, které dostaly cenu za nejlepší knihovnický web. Od července se návštěvníci knihovny navíc mohou zapojit do dotazníkového šetření. Pracovnice knihovny se anketou snaží zjistit, co dalšího by pro svoje čtenáře mohli udělat. S výjimkou zkrácené provozní doby o sobotách funguje dačická knihovna přes léto úplně stejně jako po celý zbytek roku, a to i přes fakt, že je k ní díky okolním stavebním pracem komplikovanější přístup. Já bych chtěla poděkovat všem čtenářům a návštěvníkům knihovny, kteří k nám teď přes prázdniny chodí, protože ta Pantočková ulice se rekonstruuje a je tady docela stížený přístup. Takže teď je otevřený chodník tady od nás na Horní náměstí a snad to bude už lepší. I za stížených přístupových podmínek lidé do knihovny v Dačicích chodí a není se čemu divit. Služby pro své návštěvníky se knihovna snaží neustále zlepšovat. Letos třeba představila novou podobu venkovní čítárny, která se ukrývá za knihovnickou budovou. Čítárna je otevřená vlastně neustále během léta. Je tam k dispozici pro děti pískoviště a hrát se skluzavkou. Máme tady i drobné občerstvení, jsou tam lavičky, stolky, můžou maminky s dětmi i čtenáři přijít. Vedle klidného posezení venku při běžném provozu funguje místo za knihovnou i k pořádání zajímavých událostí s kulturním programem. Zlepšit kontakt se čtenáři se knihovna snaží i prostřednictvím webu. V listopadu začaly fungovat přehledné stránky, které dostaly cenu za nejhezčí webovky v kategorii knihoven ve městech do 10 000 obyvatel. Ani tím to ale nekončí. Zrovna v těchto dnech se totiž pracovnice knihovny snaží zjistit, čím dalším by mohli čtenářům vyjít vstříc. My máme u nás knihovně teď dotazník k průzkumu spokojenosti čtenářů a uživatelů knihovny. A je to teda anonymní, je to několik otázek, není moc dlouhý a vlastně prostřednictvím toho dotazníku bychom se chtěli dozvědět, jak jsou čtenáři s našimi službami spokojeni, co by si přáli, anebo co naopak teda třeba nevyžadují. Anketa zjišťuje třeba to, zda čtenářům vyhovuje fond nabízených knížek, jaké služby nejvíc využívají a které jim naopak schází. Dotazníkové šetření začalo v červenci a už se začaly zbíhat první ohlasy. Máme kolem 30 dotazníků vyplněných a v celku můžu říct, že na knihovnu reagují pozitivně a v celku jsou ze služby
službami spokojeni. Zpětnou vazbu knihovně lze dát osobně přímo na pracovišti anebo online na knihovnickém webu. Dotazník bude možné vyplňovat až do konce října. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nový zavlažovací systém mají k dispozici dačičtí fotbalisté. Díky tomu mohou udržet svůj stadion v perfektním stavu. Na slavnostním zahájení nové sportovní sezony, kde byl právě systém prezentován, mohli všichni zhlédnout fotbalová utkání a užít si i doprovodný program. V neděli 31. července proběhlo v Dačicích slavnostní zahájení fotbalové sezony. Celý sportovní den byl spíše společenskou událostí než sportovním utkáním. Nešlo totiž o výsledky zápasu, ale o to ukázat, že dačické hřiště je připravené poskytnout kvalitní hrací plochu. Tak dneska probíhá slavnostní zahájení fotbalové sezóny. Vlastně hlavním bodem toho programu je exibiční utkání mezi TJ Centropen Dačice a Vyškovou Kozlovnou, které začne za chvilku, ale už předtím tady hráli zápas dorostenci a teď přípravky dohráli. Takže vlastně nejen muži, ale i mládežnické týmy hráli. Začátek fotbalové sezóny byl v Dačicích velmi úspěšný i přes lehkou nepřízeň počasí. Letní déšť nevadil divákům, sportovcům a ani vystupujícím mažoretkám, které svým vystoupením dokonale vyplnily čas mezi jednotlivými zápasy. A úplně první myšlenka byla ta poděkovat městu, že nám letos vybudovalo na stadionu automatickou závlahu. Takže vlastně na základě toho vznikla ve spolupráci s městem toto slavnostní zahájení sezóny a chceme, aby to právě pokračovalo každý rok. Snažíme se podporovat sport obecně a fotbal nevýjimaje a tím, že máme tady stadion krásný, tak chceme udržovat, aby trávník zde byl co nejkvalitnější. Město Dačice svou investicí do automatického zavlažovacího systému dačického fotbalového stadionu velmi napomohlo místnímu sportu. Díky kvalitnímu zázemí je totiž možné zde nejen pravidelně trénovat, ale i organizovat různá utkání. Zavlažovací systém byl realizován v letošním roce, dokončen před jedním měsícem. Cena provozní nebo náklady pořizovací byly 500 000 korun a byly financovány celkově z rozpočtu města Dačice. Zavlažovací systém je dělán, že nachází se ve středové části a okrajové části s celkem z 13 trysek. Ceremonie byla nakonec úspěšná a všichni návštěvníci, hráči i pořadatelé odcházeli spokojeni. Jelikož se jednalo o slavnost, výsledky jednotlivých zápasů nehrály téměř žádnou roli. Mezi hosty se ovšem objevily i sportovní legendy jako Jaroslav Blažek, Jan Berger, Ivan Hašek a další. Z Dačic Josef Čech. Tým dačických florbalistů z TJ Centropen reprezentoval město na prestižním jihočeském turnaji South Bohemia HB Beton Cup. V Jindřichohradecké sportovní hale bojovali hráči z Dačic společně s dalšími 11 mužskými a 6 ženskými týmy. A v mužské kategorii stanuli na stupně vítězů. Pátý ročník South Bohemia HB Beton Cupu hostil při posledních 3 červencových dnech přední florbalové týmy. Od pátka do neděle se ve sportovní hale odehrálo celkem 44 zápasů, na kterých se prostřídalo 269 hráčů a hráček a padlo 330 branek. Bojovat do Jindřichova Hradce přijel Pelhřimov, Chrudim, za Slovensko dorazili kádry z Košic a Prešova a svoje koně měli v turnaji právě i Dačice. Mužstvo TJ Centropenů vstoupilo na hřiště jako obhájce 3. místa z roku 2015. V pátek hráče od Moravské Die čekali 3 zápasy v základní skupině. Mezi nimi pokořili se skórem 2-1 i prvoligový Pelhřimov, který loni celý turnaj vyhrál. Ve čtvrtfinále vyřadil TJ Centropen tým z Košic a postoupil do semifinále, kde ale podlehl České Lípě 3-4 a v zápase o 3. místo zvítězil nad Chrudimí, a to se skórem 8-7. Na stupni vítězů tak Dačice stanuli společně s Českou Lípou, která byla 2. a s FBC Štíry z Českých Budějovic, kteří si z Jindřichova Hradce odnesli zlato. Dačické zprávy jsou u konce. Užijte si celý následující týden a naviděnou zase někdy příště.
Zjistěte, kolik kvalitních potravin je ve vašem okolí. Vyzkoušejte aplikaci farmanadlani.cz. Stačí si pouze stáhnout do svého telefonu aplikaci Farma na dlani a jedním kliknutím budeš vědět o každém včelaři, vinaři nebo například pekaři v okolí. A to díky mapám, široké databázi prvovýrobců v nich uvedených a přesnému určení tvé polohy. farmanadlani.cz – síť lokálních prodejců potravin. Řezbáři, kováři a keramici se i letos sejdou v Kancnířově sadu při dačické řežbě. Sympozium starých řemesel se tentokrát chystá už po 8. a vypukne v pondělí 15. srpna. Poběží do nejbližší soboty, na kterou je nachystaná ještě vernisáž. Na letošním v pořadí už 8. ročníku řežby přislíbil svou účast rekordman v rychlořežbě Jaroslav Pecháček. A od úterý do pátku nebudou chybět ani už tradiční hudební večery, o které se tentokrát postarají hned 4 kapely. My si teď společně připomeneme loňský ročník oblíbené akce v Dačicích. Mějte dobrou podívanou.
já mám prostě roztropné. To by mi žena dala jako. Uvidíte. To jsem se tady... Tak dlouhý to... No je to delší ten... No tak takhle. No, tak nějak. Ten jako říkají, co takhle je? To je zámek? Nebo co vůbec jim to... No byl to. To je tři křížů a klášter. Takže říká, přidelné kola a špatný kola. Tak to jsem neslyšel. Že studený kovář patří do hrubu, to se neslyšte. A nebo teplý železo a studený pivo. Víš, že to znáš, no? No jasně. Balzamoval. No, to práci nejcelý den, jak to je. Jak je pořádně. Tam už je. Paráč, šejk.
rezerva, to zase ještě žalu. Myslím, že za ten týden vzniklo spousta hezkého. Je to díky řezbářům, sochařům, keramikům, kovářům. Prostě těch profesí je víc, než bylo úplně na začátku. A myslím si, že tenhle ročník byl zase trošku jiný, než byly ty ročníky předchozí. A myslím si, že zase byl o trošku lepší. A myslím si, že tady vzniklo spousta krásných věcí, které zase budou naše město zdobit, tak jako i ty věci, které pochází z předchozích ročníků. Pořád vám hezký zbytek odpoledne a pozvat vás ještě k rovnice zde přítomných a vystavených soch. Že to je po těch železnici, které jsme bývali, a že to je po výhle také na hodně starší. Krásná lavička, že? Vesmírná katastrofa.
Podívejte, padají hvězdy. O, rychle, přejte si něco, musíte si něco. Páni, moje přání se splnilo. 20 let randění, stovky hysterických scén, 3 roky blbnutí na seznamkách, je to pořád stejný. Kretén střídá kreténa. Stačí jedna schůzka a je dole blůzka. Si prostě nemůžu umat, ale co na něm je, s tím mladým nemají. Kardiostimulátor. Spál mi, baby, you say. Jo, to je rozhaná. A srdíčka tam dej. Na fotce princezna Fiona v reálu Šreková stará jak vyšitá. Tak se pěkně posaďte. Dáte si něco? Třeba kafeho. Jsi ženatý a budeš tady přes seznamku mě? Pane bože, ty to vidíš. Tak co bude? Žádný och, ach. Hezký, milý, vtipný. A hlavně si nedělat žádný předčasný plán. Tak jsme spolu párkrát spali, no. Já vůbec nechápu, jak jsi mohla myslet, že spolu chodíme. Jak tě tak poslouchám, tak to byl skutečně vážný vztah. Ale možná bych věděl, jak ho najít. Vstávaj, ty vole, manželka je doma. Hajzle. Tam se Kose, Alexi, Viktore. Tak se všichni uvidíme.
zvu všechny příznivce dechové hudby 13. srpna do letního areálu pod Kaštany na tradiční festival dechových hudeb Fukovy Dačice. Letošním ročníku se nám představí telská dechovka, která má nové CDčko a hraje spoustu skladeb z pera Vladimíra Fuky. Po nich nastoupí mladá dechovka hudba z Marzu Revival s kapelníkem Hinkem Vohoskou, kteří mají také v repertoáru skladby od Vladimíra Fuky, a zakončí to absolutní mistr dechových hudeb evropský kapela Straňanka, která tady ještě v Dačicích nebyla a určitě to bude skvělý poslech. Předprodej jsme ji zahájili, vstupné v předprodeji je za 100 korun, sleva na Senior Pass 10% platí, k vyzvednutí na infocentru a na místě bude vstupné 130 korun. Občerstvení je zajištěno a doufám, že nám vyjde počasí. Chtěla bych pozvat naše dačické i návštěvníky letních prázdnin na 8. ročník dačické řežby. Začínáme v pondělí 15. srpna a končit budeme 20. srpna v sobotu vernisáží. 5 dnů od pondělí do pátku nám budou autoři předvádět svoji tvorbu. Máme pozvaných 8 řezbářů, představí se opět kovář, bude tam tvoření z keramiky a jakoby novinku nebo úplně první účast nám potvrdili manželé Pecháčkovi, přičemž Jaroslav Pecháček je známý jako rekordman v rychlořežbě a své umění nám předvede jak v pátek, tak v sobotu při vernisáži na samostatných vstupech. Ještě bych sem chtěla pozvat všechny, kdo mají rádi pohodu a dobrou zábavu, protože jako tradičně zachováváme hudební večery, a to od úterý do pátku, kde se nám představí průběžně 4 kapely.